189, ještě jednou připomínám, Tomáš Ježek, Petr Mojžíšek i 189, tihleti zkušení borci, Ježek, Mojžíšek, vítězství, pojďte zabrat. Tak, takhle v Českém Krumlově, ale nebude to ještě jednoduché, na třetím místě by mohl. Tak uvidíme, kdo pak protne na stříbrném stupínku, 450, Pavel Nák. Velká gratulace a teď tady 446 Tomáš Slovák v závodě krumlovského vodáckého maratonu jubilejního 10. ročníku a teď to rozeznáme i my ty poslední záběry 4, 4, 6 Tomáš Slovák.